Ahoj moji milí a drazí, já vás zdravím u nového videa. Mám tu tady takové improvizované studio, protože jsem si zapomněla vzít foťák, respektive jsem se pustila tak, jak on nečekají do natáčení, takže tady mám jenom mobil. A dneska to bude takové kosmetické video, protože už tyhle dvě tašky potřebuju vyhodit. Mám úplně narvané věcma, kosmetickýma, spotřebovanýma. A pokusím se tady teďka trošku přetřídit, abych neskákala z 5. přes 9. A pokusím se vám ukázat, co tady mám spotřebované. Je to tady docela dost dlouhou dobu, docela dost dlouho to tady schovávám. A třeba vás něčím inspiruju a bude se vám třeba něco líbit. Začala bych něčím, co vždycky mám vyspotřebováno, když je teda natáčím, a to je tenhle ten Balea lak na vlasy. Miluju ho, kupuju pořád dokola. A teďka mi trošku nasrali v DMku, protože myslím, že stál 29 a už stojí 39. On má sice nějakou vylepšený design, no ale jako mě to jedno nějaký design, že jo, já prostě chci, aby to stalo 29 korun. Je to Extra Stark 4, ten zkrátka stále dokola. Tak, tam není asi co dodat. Pokud se přesunu k nějaké pěstící kosmetice, tak tady mám oleje. To jsem skladovala dlouho, to je prostě z období ještě těhotenství a chtěla jsem se o to s váma podělit. Já jsem si původně myslela, že mi nejvíc bude vyhovovat nějaký tady ten Elastic V, že budu radši pro krém. Jenže takový krém, než po sobě rošmidláte, to tak trochu jako trvá a na to já jsem samozřejmě lenošná. Tudíž jsem si řekla, že vyzkouším různé oleje. Nejvíc jsem používala od Salusu tady tyhle těhotenský pěstící. Leze to celkem do peněz a spotřeba je samozřejmě se zvětšujícím se břichem čím dál větší. Když jsem byla u mamky, tak jsem tady používala tady avokádový od Avonu. Nebylo to vůbec špatný. A zkrátka mi vyhovovalo to, že vlezu ze sprchy, z vany, jsem mokrá, takže se tím můžu natřít. Říkala jsem si, že to zefektivním a ještě víc podpořím souhlenost tím, že si zakoupím tady ten těhotenský olej nebo sprchový gel, tak těhotenský sprchový gel do sprchy, logicky, a že si prostě namatlám tady tím a už se nebudu muset matlat tady tím, ale chyba lávky. Je to věc, kterou bych rozhodně nedoporučila, nebo za mě je to, nemám pocit, že by to nějak zvláčnilo tu pokožku, bylo to takový jako, taková věc navíc pro dobrý pocit, ale za mě jako zbytečně utracené prachy. Salus super a já jsem potom, když jsem měla narozeniny, tak se mě holky ptali, co chci k narozkám a řekla jsem, že ten těhotenský pěstící olej. Oni mě koupili nějaký anti-strip v obrovské pixely půl litrové, takže doporučuji si na internetu někde splašit ten půl litrový olej. Nádherně voní, krásně se roztírá a je to za mnohem lepší prachy než tady ty mini pidi skleničky. Co se týče ještě nějakých pěstících záležitostí, tak tady mám krém na obličeji. Já mám ráda, nebo vždycky jsem měla ráda krémy z Oriflame, ale tady ty mi až tak, tuším, nevyhovovaly, měly na mě moc takovou vodovou bázi. Já vím, že třeba jako nemají, ale mám radši takové jako hutnější, co se lépe roztírají. Takže teďka používám od Top Vetu a s tím jsem strašně moc spokojená. Taky jsem používala tenhle od Veledy. Veledu všeobecně zbožňuju. Veledu používáme na malou, jedině Veledu. A ten byl výborný, ale je to celkem malé množství za docela dost peněz. Takže znova jsem nekupovala a jak jsem říkala, teď používám ten Top Vet. Co jsem naprosto zbožňovala, teď jsem ještě z toho vycucla poslední kousíček, tak je od Sienu. Tady ten krém na ruce. To bylo není sice plastové, ale vypadá vlastně jako hliníkové, takže to je taková stylovka. A levandule, co dodat. Napište mi, když tak, jestli se tam ještě objevuje v Lidlu, nebo jestli to byla nějaká limitka, protože to byla úžasná věc. Hrozně skladný, dlouho vydržel a ta vůně úžasná. Levandule, co dodat. No, co tady máme dále? Nějaká zubní, ústní hygiena. To je tohle. Já. Takže Curapro, krtáčky, jedině pořád dokola kupujeme, užíváme. Vím, že byla nějaké komentáře pod nějakým videem, že Curapro si nejsou dobré, nám vyhovují, doporučuje mi i zubařka, i na rovnátkách je prodávají, takže parádička. Jedině a pořád dokola. Tak teď, co jsem se naučila, tak tady teďka nemám, ale máme spotřebované tyhle ty mezizubní kartáčky, teď tohle jsou trojky a to je 0,6 mm.
Úžasná věc, po každém čištění se teďka proštouhám svůj mezi zubníma kartáčkama s těma rovnátkama, to je celkem nezbytnost a to je věc, co jsem fascinována, kolik ještě jídla vám může zůstat mezi zubama. Nebyla jsem úplně navyklá to používat, teď jsem ráda, že používám a vždycky vyšťurnám ještě druhou večeři. Elmex, zubní voda, ústní voda, ne zubní, dobře, co dodat, prostě ústní voda. Ale pravda, že tohle byla fajn, teďka mám nějakou od takové té klasické značky, vy budete určitě vědět, ale to s tím se nedá vydržet v puse, to prostě mě bolí celá pusa, jazyk pálí a ten humus, takže tady ten Elmex byl fajn. A když potkám, myslím, že mám DM-ka, že znova klidně koupím. Tak, přesouváme se teďka k DM-kové části, když jsem o něm mluvila. V DM-ku kupuju samozřejmě Balea produkty, kdo by tam nekupoval. Takže zbožňuju všechny tyhle ty jejich řady, nebo ne všechny, hodně z těch řad Balea, těch vůní. Tohle jsou poslední dva vypoužívané, teď tam mám nějakou Kubu nebo něco takového, Sri Lanku myslím. A za 19 korun, nebo kolik to stojí, je to úplná pecka, tady ještě troška je, tak to ještě vyprcnu. A pak, co tam ráda kupuju, ale co bych ocenila, kdyby bylo ve větším, a tuším, ve větším jsem to si zhrála v Tetě nebo v Tesku, tak jsou tyhle ty mýdla, která se dávají, doplňují z těch lesáčků do těch pumpovacích mýdel. A teď jsem dokonce viděla, že DM-ko bude prodávat čepované věci, takže na to jsem zvědavá a určitě mě to bude zajímat. V DM-ku kupuju i tady tenhle ten Intim Gel, zase člověk zbytečně neplatí za značku a vyhovují mi, teďka mám nějaký žlutý. A v DM-ku taky kupuju tyhle ty fáčka a jsou to s kamélím, divoká kamélie. A musím vám říct, že jsem se rozhodla jako ušetřit a koupila jsem tam nějaký DM-kový, nějaký květinový, tady ten antiperspirant, deodorant nebo co to je. A musím říct, že když si ho jdu dát, tak musím přestat dýchat, protože se nastříkám a když se to vdechne, tak se úplně dusím, takže a pak odejdu z koupelny a teprve se nadechnu. Takže se zase asi opět vrátím tady k nějakým fáčkům a podobně. No, a teďka, když jsme byli ještě u těch sprcháčů, bych vám ukázala, tenhle byl žužovej, trošku opatlený, omluvte, on asi jako jak byl otočen, tak trošku vytekl. Tohle jsem dostala k Vánocům, bylo to hrozně hezké balení, byly takhle dvě vedle sebe, byly v kyblíčku, vypadaly hrozně vysoce. Když to člověk rozbalil, tak pod tím produktem bylo takhle polystyren, takže to bylo krásné klamání zákazníka. A je to jen taková věc na ukázku, taková pro zasmátí, prostě ten sprcháč působil, že je velký asi takhle, po vybalení jsem se docela zasmála, nicméně mám hezký kyblíček. Takže to byla nějaká taková dárková sada. Co naprosto miluju a zbožňuju, tak jsou produkty od Siberiky. A už jsem vám je určitě někdy ukazovala. Tohle je kondicionér a šampon. Tenhle ten šampon je s vitamínem C. Tenhle ten kondicionér je pro všechny, pro dlouhé a silné vlasy, pro všechny typy vlasů. A já Siberiku jedu pořád dokola. Oni prodávají i doktor Konopkas, tak tam jsem měla tenhle ten regenerační šampon, tady tohle je hrozně jako vtipný balení. Není úplně praktický, protože člověk to jako vykydne jako hodně, ale je to takový jako správný retro mi přijde. A pak jsem tam ještě manželovi kupovala tady ten sprcháč Natura Siberica. Vypadá to hrozně hezky, jsou to i takový jako hezký dárky. Tak. A poslední věc, co se dostávám, tak tady jsem měla Feel Eco na nádobí. Jsem trošku zklamaná z téhleté značky, protože jako nestudovala jsem to úplně detailně, ale zjistila jsem, že sice tady mám napsané jako Eco a všechno, na čem je napsané Eco, se nemusí tvářit, nebo ono se to tváří jako Eco, ale nemusí být. Takže já jako na to nejsem odborník, ale vím, že úplně mezi těmi, co žijí hodně ekologicky, tak tahleta značka není úplně jako top a není úplně extra doporučovaná. Takže já z toho spíš z tohohle principu to nedoporučuji a nebudu si dál kupovat. A pak tady mám univerzální tekutý přípravek na praní. Permon je to vlastně
firma Misiva, kde jsem zaregistrovaná, takže tam se můžete zaregistrovat a tyhle ty koncentrátky si míchat, není to vůbec špatný. A jak říkám, je to česká firma, strašně příjemní majitelé, komunikativní, rádi poradí, klidně i dojedou, vyperou vám a ty jejich výrobky jsou moc fajn. No a pak tady mám stoletý spray do nosu mořskou vodu, protože v těhotenství jsem nemohla samozřejmě nic jiného užívat. A to je tak nějak všechno, já jsem ráda, že to konečně můžu vyhodit a budu se těšit zase u dalšího videa. Mějte se hezky, ahoj! Ještě jsem tady při uklízení našla dvě vypotřebované řasenky a jedna byla od Catrice, která jsem byla hrozně moc nadšená. Byla to tahleta. Já jsem experimentovala, koupila jsem si od Catrice nějakou jinou, udělala jsem celkem chybu. Ten kartáček je takhle tenučkej, což mě vyhovuje, už mám úplně vyschlou, vydurděnou a je to nějaká extra volume nečekaně. Takže tohle to jsou věci, co stojí tuším u nich okolo stovky. A pak jsem měla tady tu kolosálku, která je hrozně moc doporučovaná od Maybelline a mám pocit, že mi asi taky vyhovovala, protože už je taky úplně vyschlá a vypotřebovaná. Já vím, že jsem právě zklamaná z té nové Catrice, ne z tady té, ale z nějaké jiné. Takže tyhle ty dvě řasenky můžu vřele doporučit. Já mám ráda ty menší kartáčky a řasenka to je prostě věčný boj. Teďka mám tu od toho Gabriela Salvete a ta mi vyhovuje. Ale za tyhle ty dvě můžu určitě doporučit, takže když je můžu doporučit, tak bych si logicky mohla koupit znovu, že?